Normálně hledá. Co? On hledá tu hračku. No tu, podívej se. Co jsi mi dělal? Kdo se to tady pere s tou hračkou? Ona takhle večer bude aktivnější, než třeba No popereme se s tou hračkou, popereme se s ní, no, popereme se s ní, no, popereme, no. Jestli nás budeš takhle točit. No, co bys si chtěla? Ona si chce hrát. No kde máš to zvířátko? Kde ho máš? Chyť ho. Chyť ho. Chyť ho, ale je to kočka. Chyť ho, no. Dej mu, no. No, dej mu, no. Trhej. Ale víš, že nemá sloupky vůbec? Ale má. No, ale nemá jako úplně, má takový to. Já když jsem mě nakryje večer, tak jsem jako chytla za ruku. Jo. No tohle to tady. Já jsem lízala ruku, ale cítil jsem ty zoubky už. Takhle, co se týče postupu při tom odborném měření, znamená, když policista provede tu dechovou zkoušku tím veřejným analyzátorem a ta hodnota je za tom příkladu, co říkal. No chytí, no. Chytí, no. Chytí, no. Chytí. Hodně věc s tím. No, chytí. No. No vidíš, když je plný pupík, jak to jde líp i hned. Pokud ti přesto tato třetí dechová zkouška není v tomto rozměru těch 10%, policista vyzve osobu, aby se podrobila zkoušce. No, no vidíš, musí být hračku, musí být zábavu. No. No máš hračku, viď? No. Máš ty kamaráda, no. No. No kamaráda máš. Ano. Ano. Co tam máš? Co tam chytáš? Co jsi tam chytla? Co jsi tam chytla? Co jsi chytla? Ježiši, my se rozlobíme. My se rozlobíme úplně. My se rozlobíme. Trhej. My se úplně rozlobíme. Nemáme takový síly. Oni se už bude spát za chvíli. Trhej. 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 Do domeček si nesmíš kousat. To ne? To je čipelná. Najednou. Můžeme ještě jednou se podívat přesně, pán náměstek si to tady spolu se mnou ještě přečte, takže existuje status osoby blízké, to znamená, že ještě zákon, který uznává moment, kdy třeba někdo... Ty jsi se nějak rozdivočila, hele. Ty jsi se nám rozdivočila. My jsme se rozdivočili. My jsme se napapali a teď jsme divoký, no. Věď. No. To víš, že? Ona je strašně hrála teďka. No. Najednou, no. Teďka bys měla pustit ven. No, ona se nelíbí ta podlaha. Ale co kdybychom ji vyndali ven s tou hračkou? No jsi schytala nohu. Nohu si nech. Nohu si nech, to je tvoje nožička, no. No. Jak se kouká do blba, víc? Že jo? Kouká na mě, na nás. No, ale a bude tahat To bude tahat. Nech ten ručník. No. To víte, že jo? To všechno vytáhá. To přijdeme a bude tady pohroma. No a koukaj se, jak ona se zvedne, kam ona se zvedne až jo. Nech ten ručník. Necháš to.
se vypadá v rovině přestupku. Nelze